někteří říkají, že je to dar od Boha. Jiní říkají, že je to jenom muž. Muž, který se vznesl výše a nade všechny. Desetiletý chlapec dokázal vyprodat 16-tisícové stadiony. Byl to čaroděj, který dokázal v jedné sezóně dát 378 gólů. Slíbil jsem si, že tohle dělat nebudu, ale jak jsem řekl, přišel čas, abych... A skutečně se dělo něco zvláštního. Mladíček, u kterého se očekávalo, že se úplně ztratí mezi zkušenými velikány NHL, skončil sezónu se stejným počtem 137 bodů jako vedoucí hráč NHL. Vláda velkého Wayna pokračuje. Oilers porazili Boston Bruins a získali tak svůj čtvrtý Stanley Cup v období 5 let. Držitel 49 rekordů NHL, číslo 99, Wayne Gretzky. A teď, dámy a pánové, nejlepší hráč National Hockey League, kapitán Los Angeles Kings, číslo 99, Wayne Gretzky. Ve své teprve třetí sezóně v NHL překonal další dva rekordy, o kterých se předpokládalo, že vydrží desetiletí. Nejdříve překonal rekord 152 bodů dosažených Filem Espozitem za jednu sezónu a potom ještě v témže měsíci rekord 76 branek za jedinou sezónu. Ve své příští sezóně 1986 dokázal neskutečné. Na cestě za svým sedmým titulem nejlepšího hráče získal po šesté za sebou sám trofej nejlepšího střelce i nejlepšího přihrávače. A jako by ani to nestačilo. Wayne Gretzky pokračoval tím, že překonal jako jediný hráč hranici 200 bodů v jednom roce. Jeho 212 bodů a 92 gólů zamotalo všem hokejovým historikům hlavu. Když poprvé přijel do Los Angeles, abychom se dohodli na smlouvě, potom ke konci naší diskuze mi řekl, víte co, když mi chcete zaplatit tolik peněz, co kdybyste vzal část té sumy a jako moji prémii za ní koupil mé spoluhráče? Vzpomínám si, že když jsem přicházela ke dveřím, tak jsem byla velice nervózní. Vypadal skvěle. A já jsem prostě věděla, že on je ten pravý. Asi nejdůležitější je to, že je velice citlivý, že cítí s jinými lidmi. Dokáže vycítit to, co já, i to, co cítí ostatní. Má moc rád děti a potom našem hrozně toužil. Wayne Gretzky se stává největším hráčem v historii. Největší počet vstřelených branek v historii Národní hokejové ligy. Chlapec z Brentfordu dokázal zvednout svůj tým ze 14. až na 4. místo za necelý rok. Ve své 10. sezóně získal už 9. trofej nejlepšího hráče NHL. Čeho dosáhl pan hokej Gordie Howe za 26 let, to dokázal Wayne Gretzky za 10. Po 10 let měl průměr přes 180 bodů za sezónu. To je úžasný výkon. To je překonání všeho, co by jakýkoliv hráč v hokeji dokázal. V jakémkoliv sportu dokázal. Now the puck loose, here he is, Gretzky. He fakes, spins on a backhand. Linden is pressured. Gretzky in front. A pokora, s jakou všechny pocty a tituly přijímá, vypovídá o tom, jaký je jeho charakter. V rodině byla vždycky moje síla a všechny ty materiální záležitosti neznamenají nic. Ať má člověk dolarů jeden nebo milion, nejdůležitější v životě je rodina, přátelství a láska. Being the greatest.